to je moja Číča Koko. Je byla pěkná, velmi milá kočička jako já. A raz, dva, tři. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. A hejbám bokama, jo doleva a doprava. Hejbám bokama, doleva, doprava. A tohle je má umělecká sestava, tohle je má umělecká sestava. Jo, takže lidičky, já bych vás strašně moc ráda pozvala i s mojí tady bandičkou na páteční show. Páteční show. Stačí se kývat s ňou. Je to 7.9. v září teďka na Přehradě. Bude to veliká party, spousta DJů, jo? Například Ans, Zak, Šamanitů, Škuban, Darut, Červas. A hlavně Pipinky! Pičo! Takže přijďte, budeme strašně rádi, když přijdete, všichni se podpoříme, všichni se zlíbáme a pomilujeme a bude to super, můžeme jít i plavat, bude to super party, takže doraž i ty a sní. Takže papa. A uvidíme se. Wow. Začínám kývat s hlavou.